Po zápasovou tiskovku začne trenér domácího celku Jirka Raška. Jirko, prvních 6 minut jako z hororu, potom se hra zlepšovala přes to, co se stalo s týmem. Tak my jsme nezačali vůbec dobře a soupeř prakticky se 3 střely nám dal 3 góly. A jeden smolný vlastní gól, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Ten start do toho zápasu nebyl takový, jak jsme zvyklí a jak chceme. A pak tým potom šlapal, musím říct, že zvláště druhá, třetí třetina a jsme soupeře přehrávali. Jo, vytvořili jsme si několik šancí, bohužel na tohle hoříme. Několik zápasů, prostě neproměňujeme šance. A soupeř hrozil prakticky z breaku, které plynuly z našeho tlaku. Ale Martin Šindelka nás tam podržel. Po snížení jsme byli ve hře. Druhá třetina, myslím si, že jsme byli lepší. A bohužel nedobrusíme hráče, špatně pokryjeme před brankou a soupeř nám uteče do tříbrankového vedení. Bohužel ve třetí třetině jsme nedokázali tu ztrátu dotáhnout, i když kluci teda musíme za ty dvě třetiny pochválit, protože za nás makali. Jo, možná jsme si trošičku vyžrali smůlu z toho špatného začátku. Měli jsme tam nějakou tyčku, ale prostě potřebujeme být víc produktivnější. A už od začátku toho utkání se dostal do toho, že to soupeře budeme dohrávat, budeme hrát agresivně a z toho budeme získávat kotouče. A to, co vlastně byly teďka ty dva zápasy venku. Ale myslím si, že ve té třetí třetině už to tam bylo a od toho se potřebujeme odrazit do dalšího zápasu. Soupeře jste jednoznačně přestříleli, je to aspoň toto pozitivum po tom zápase? Nevím, jestli pozitivum, protože no to je každý zápas, ale ten počet těch branek se nezvedá a my potřebujeme mít lepší zakončení, lepší a kvalitnější zakončení z prostoru kruhu, kde jsme se dostávali, ale prostě tam ty góly padají a nám to tam teďka nepadá. Jaká je spokojenost s přesilovkami? Nedali jsme branku zase, no, ale myslím si, že už tam bylo víc šancí. Už to bylo líp sehráno, bohužel jsme zatím, jestli se nepletu, v přesilovce gól nedali. Musíme prostě na tom dál pracovat a jenom prostě poctivou prací. Věřím, že se k nám obrátí štěstí v těch přesilovkách. Díky moc a příště. Díky.